Dobrý den, vítám všechny milovníky zvířat a obzvláště pejsků v tomto mrazivém dni v našem útulku v Děčíně. Dnes vám ukážeme 5 pejsků, kteří nutně potřebují domov. Doufám, že vás nějaký chytne za srdíčko, přijdete, vyberete si a dáte mu teplý pelíšek a pohlazení. Těšíme se na vás. Tim je asi 8 až 10 let starý anglický cocker spaniel. Byl nalezen, jak bezprizorně pobíhá po ulici. Je to velice hodný a poslušný pejsek. Jako každému cocker spanielovi, tak je i Timoškovi potřeba samozřejmě čistit pravidelně ouška a oči. Je to ovšem si miláček, psů si nevšímá, s dětmi chodí na procházky a je hodně vitální. V koci neštěká a je velmi klidný. Byl by výborný adept do klidné rodiny nebo ke staršímu člověku. V horní čelisti měl Timošek pravděpodobně kdysi veliký hnisavý absces, takže mu kus dásně chybí a má tam větší otvor. Veterinář říkal, že se s tím bohužel už nedá nic dělat, nedá se to ani zašít nebo udělat plastiku. Ale Timošek v pohodě žere suché granule, naštěstí ten otvor je větší, takže se mu neucpává a v životě mi to vůbec nepřekáží. Je to opravdu milý a pohodový pes a svému majiteli bude hodně vděčný. Brumík alias Charlie je asi 15-letý kříženec zevčíka, který k nám přišel se zlomenou pánevní kostí. Byl nalezen v Janově, kde ležel 3 dny chudák v dešti a v zimě v příkopě. Podařilo se nám sice najít a kontaktovat majitele, ale ten si dodnes bohužel Brumíka nevyzvedl. Je to moc milý, hodný a trpělivý pejsek, který se ze všeho nejvíc rád mazlí. S ostatními psy je snášenlivý. Zlomenina se jí zhojila a jak vidíte, Brumík chodí normálně. Chtěl by dělat společnost staršímu člověku, kterému bude věrný přítel a který mu poskytne dostatek mazleníčka. Betinka je fenka křížence ovčáka, jejich necelých 5 let. Co jsme vypátrali, tak byla kastrovaná. V našem útulku již byla několikrát, a to pokaždé, když ji majitel bohužel někde zapomněl přivázanou. Majitel byl naposledy hospitalizován, z nemocnice odešel a zdržuje se bohužel neznámo kde a o Betinku už vůbec neví zájem. Betinka je naprosto pohodová, poslušná a zvyklá na všechno. Děti má moc ráda, cizí psí nevadí, miluje procházky, miluje mazleníčko a je to taková pohodářka. Byla by ideální společník do bytu nebo i k domečku, ráda ovšem baští a proto se musí hlídat její váha. Bruno je krásný německý ovčák, je mu asi 5 let, je to velice temperamentní zvíře a velice dobrý hlídač. Nechce ovšem být sám na zahradě, protože chce být v kontaktu s lidma, tak určitě k někomu, kdo se mu bude věnovat a kdo bude mít zahradu řádně odplocenou plotem, který nepřekoná. Jinak určitě by mohl být i v bytě, ale za předpokladu, že bude s pánečkem. S lidmi je velice kamarádský, s odrostlými dětmi chodí na procházky. Jinak má výbornou poslušnost, psů si nevšímá, s venkem je velký kamarád. Na procházky může klidně chodit a jak je poslušný, může chodit i bez vodítka. Scarlett je 8letá stará fenka křížence německého ovčáka, který se nelidský člověk zbavil tím způsobem, že ji teda chudinku přivázal v lese. Do útulku přišla hodně vyhublá, byla skoro bez srsti, se zánětem kůže a měla problémy s chůzí. Léčba, kvalitní strava, kloubní výživa, vitamínky pomohly a vidíte, že ze Scarlettky je krásný zvířátko. Je to velmi klidná a pohodová fenka, denně absolvuje s dětmi procházky a dostala se krásně do kondice. Pozor, ale dobrý pamlsek si umí ohlídat i před lidma, i před pejskem. Miluje hry a portíky a společnost cizích psů, ale nemusí, je to taková žárlivka. Děkujeme všem našim příznivcům, doufám, že jste si vybrali, těšíme se na vás a čekáme, až nějaký pejsek v tomto mrazivém období bude mít teplý pelíšek u vás doma.